Zdravím všechny příznivce Harryho Pottera a Sové pošty. Dneska tu mám další rozbalovací Funko Pop video a k tomu jsem se sladila s Funko Pop tričkem, který mám z JRC prodejny za krásných 75 korun, protože velikost S byla nejvíc složená, ale všechny tyhle trička stály do 200 a musím říct, že je kvalitní, potisk je kvalitní a vypadá moc pěkně, takovejhle zimní vánoční. Minule jsme vybalovali vesnici Prasinky, vybalovali jsme Příčnou ulici a dneska vybalíme Bradavický hrad a jako bonus Rona v létajícím autě a taky Hagrida. Jako první teda vybálíme tady Brumbála s Bradavickým hradem. Myslím si, že to je Brumbál z úplně prvního dílu. Podle jeho oblečení to bude figurka z Kamene mudrců. A můžeme vidět i tady na zadním obale, že jsou tady Ron, Harry a Hermiona. A Ron má okolo sebe ďáblovo osidlo, Hermiona má kouzelnou hůlku a má ten svetr a sukni, ve kterým se vydávala ke Kameni mudrců. No a Harry, ten je už celý podrápaný od souboje s profesorem Quirrellem. Když se podíváme na figurku Brumbála, tak je opravdu hodně propracovaná. Jeho hábit má strukturu, není hladký, je takovej jako wafle trošku. I vepředu je detailní, jdou tam vidět knoflíky, spona na opasku, má svoje typické brýle, rozpuštěný vousy ještě, takže je to určitě Brumbál z prvního dílu i podle té jeho čapky. Samotný Bradavický hrad, musím říct, že je docela těžký. Taky jde vidět, že ty figurky jsou ručně malované, protože občas třeba se stane, že je někde nějaká ťupička trošku vedle. Jsou tam i takhle detailně vyvedené okýnka. Vidíte, že ve velké síni se svítí, zatímco ve věži se svítí jenom v některých okýnkách. Potom tady máme klasický nádvoří s hodinama. Jsou tam všechny různé cestičky, věžičky. Tady dole by potom mělo být jezero, přes který připlouvají žáci prvního ročníku a tady po těch schodech z loděnice jdou nahoru a potom do hradu, do velké síně, kde se koná samozřejmě zařazování. Takhle je to na podstavci, tady vidíme kousek jezera. Nestojí úplně rovně, je taková trošku kolíbavá a nemyslím si, že by to bylo stolem. Což je zvláštní, že to není úplně rovný, ale to nevadí. My si vybalíme druhou část hradu, kde máme i figurku profesorky McGonagallové. Tuhle část hradu jste mohli vidět už u mě na Instagramu Sové pošta, kde jsem dávala takový jenom vybalení lehký, ale potom jsem ho zase vrátila zpátky do krabice. Tahle část hradu je teda podstatně lehčí. Můžete vidět, že tam je opět spoustu malinkatých věžiček, okýnek. V některých je rožnuto, v některých je zhasnuto. Tady můžete vidět i skleníky, do kterých chodí žáci na hodiny blinkářství. Takže je to opravdu krásně udělaný. No a je to udělané tak, že vlastně takhle se jakoby k sobě spojí obě části hradu. U toho máme profesorku McGonagallovou, která má na sobě plášť. Nemyslím si, že to je hábit, myslím si, že to je snad... Vypadá to trošku jako župan, ale tím si nejsem jistá. Drží vstyčenou hůlku a ukazuje takhle rukama, což za mě teda odpovídá poslednímu dílu, kdy oživuje sochy a říká jim, aby bránili Bradavický hrad. Třetí Funko, kterou dneska rozbalím, je Ron v létajícím autě. Já nevím proč, ale tohle Funko jsem si opravdu hodně přála. Nějak jsem si prostě oblíbila Weasleyovic auto
který je Ford Anglia. A tu figurku jsem si přála dlouho. Běžně se dá sehnat kolem 7–8 stovek, ale já jsem ji právě koupila na Imago, kde měli 2 kusy v poškozené krabici, což bylo právě jenom to, že ta krabice byla škrábnutá. A mě to vůbec nevadilo, protože jsem věděla, že tu figurku vybalím. Takže tady máme Rona, který má na sobě svetr, ale není to svetr od paní Weasleyové. Ta figurka nejde vydělat, má teda otáčecí hlavu, ale vyndat nejde, je tam napevno. Co je super, že ten Ron je normálně celá figurka. Má i nohy, má boty, není to, že by tam bylo třeba jenom půl těla zastrčenýho. Autíčko teda nemá otvírací ani kufr, ani dveře, nic. A není vyrobeno z vinilu, což mě strašně překvapilo. Já jsem si myslela, že ta figurka i to auto budou celý vinilový, ale to autíčko je normálně z plastu a neotáčí se mu ani kola. Ale je to strašně pěkně provedený, je tady i SPZ nárazník, trošku samozřejmě toho bláta, jak prolítli vším možným a tak to je moje oblíbená Funko. A poslední bonusová figurka, kterou jsem si řekla, že ještě rozbalím v tomhle videu, tak je Hagrid. A je to Hagrid s vánočním stromečkem. A proč mě tak ladí tady k tomu Bradavickému hradu? Tak je to proto, že prostě Bradavický hrad mám spojený s takovým podzimem, s atmosférou Vánoc potom, se sněhem a Hagrid vždycky zdobí o Vánocích velkou síň a nosí tam stromky. Tuhle figurku jsem dostala na Vánoce, myslím, před 2 lety a celou tu dobu jsem ji měla v krabici, ale ukazovala jsem ji určitě v nějakém videu, kde jsem dávala všechny moje Harry Potter dárky, co jsem k Vánocům dostala. A byla to jedna z figurek, která teda byla dražší a strašně se mě líbila, protože prostě Hagrid a vánoční stromky to patří k Vánocům i k Bradavicím, k té atmosféře zasněžené, jak tam zvoní ty rolničky a je to takový prostě strašně pěkný. A když se na tu figurku podíváme detailně, tak vidíme, že Hagrid má stromeček, má takhle zasněžený vlasy, tady mu takhle padá sníh do těch vlasů, má vousy, má svůj kožich, ten je teda detailně takhle úplně provedený. Vepředu jsou opět vidět i knoflíky, i dírky na pásku a ta postavička je opravdu těžká a taková stabilní. Dokonce Hagrid má i sníh na botách, to tam možná úplně nevidíte, ale tady takhle jde vidět, že je má zasněžený. Takže to je taková figurka moje oblíbená, kterou jsem měla jako jednu z prvních, bych řekla. A můžete se podívat, že proti klasické Funko velikosti je ta figurka mnohem vyšší, proto je taky dražší. A odpovídá to, bych řekla, velikostně i tomu filmu, že prostě Hagrid je vyšší. Stejně tak, když si koupíte Funko Madame Maxim, tak ta je taky velká jako Hagrid. To už je z dnešního videa všechno. Já vám děkuji za zhlédnutí. Nezapomeňte si přihlásit odběr a dát like, pokud se vám video líbilo. Napište mi do komentáře, kterou z těchto figurek byste si přáli mít nejvíc, která se vám nejvíc líbí. A jestli chcete, abych v příštím videu vybalila svoje jednotlivé figurky Hermiony, Rona nebo Harryho, tak mi dejte vědět a já zase nějaký video natočím.